právě jako takový naše garášek, to je takový, to musí taky postupně prostě to, to musí gradovat k tomu konci. A toto je konec, to jsou, jo. No. Zkusíme to. Tak to zkusíme na začátku. Skončí to zase baso, tak když všecko utichne, ale zase jak to nějak to začátku. Ale tak kolik to je, počkej. Začněte. Je to na čtyři. Raz, dva, tři. Thank you.
Ty filcky jsou hrubé, to je jak nějaký ten... Jak nějaký orchestr. Však jo, ty vole. To je na tympány tohle. No, však jo, to je úplně hrubé. We'll be right back.